Milé dámy, podnikatelky, srdečně vás zdravím v tento slavnostní den. Ocenění českých podnikatelek je oslavou vás, vaší odvahy, vaší kreativity a také vaší vytrvalosti a trpělivosti. Vy jste se nebáli vzít zodpovědnost za svůj vlastní život a za svůj osud do vlastních rukou a to samo o sobě je úctyhodné. A co víc, vy jste uspěli a k tomu vám gratuluji. Je mi ctí být patronkou soutěže Ocenění českých podnikatelek, fandím vám všem a přeji vám neutuchající radost ze všeho, co děláte. Držte se.